Dobrý den, vážení kamarádi, přátelé, podporovatelé. Vítám vás u tohoto krátkého vysílání. Je to pozvánka na 17.11.2023 o 14 hodin v Ostravě na Masarykovém náměstí. Oslavíme společně svátek Den boje za svobodu a demokracii. Tak já vás zvu, abyste se tam dostavili všichni ti, co jste blokovaní, ti, co se jste cenzurovaní, nelíbí se vám to, co se tady děje v této zemi, jakým způsobem tady vláda funguje, rozhodně přijďte do Ostravy, přijďte na náměstí, vyjádřit svůj nesouhlas. 17.11. je boj za svobodu, za tu demokracii. My bojujeme za přímou demokracii. Víte, co se stalo v 89. Víte, kde jsme dneska po těch 34 letech. Vidíte to, víte, co se děje a přemýšlejte, co s tím uděláme. Samozřejmě 17.11. v Ostravě jsme zajednali už měsíc a půl asi cca zpět, takže my tam určitě budeme s Vaškem a s našimi dalšíma lidma. Bude to i pro vás, je to oslava nejen toho svátku, ale jasné poukazání to, co se tady děje špatného tady v této zemi. A vidíte, kolik lidí už bylo odsouzených. Můžeme si říkat, jestli právem či neprávem, ale vidíme to jasně, že se tady něco děje špatně. Vidíme, já na svými kroky vidím, že mě nezaměstnají pro politické názory. Vyjádření ombudsmana je více než jasné, protože naše politické smyšlení není světového názoru, to znamená pro západní, pro bruselské, tak se tím ombudsman vůbec zajímat nebude, byť jsou porušována vaše ústavní práva, tak ho to nezajímá. Tohle toto mají dané v zákoně, že se má hájit jenom pro západní hodnoty. Je na čase se zvednout z těch gaučů a je na čase něco dělat. A já se ptám, kde jsou ostatní iniciativy? Kde jsou všechny ty vlastenecké skupiny? Kde jsou veškeré ty spolky? Nejenom mediální, ale i ty spolky, které bojují za lepší zítřky. Kde jsou? Opravdu kde jsou? A přijdou toho 17.11.? Pokládám si takovou otázku, protože když jsem viděl státní svátek den vzniku Československého státu a byli tam pozvani úplně všichni, veřejně se mi teda vyzval, že tam můžou přijít, s tím, že o tom vím. Já vím, že lidé se o tom bavili, vím, kde seděli a vím, že o tom věděli úplně všichni. V rámci Moravskoslezského kraje různých spolků a uskupení. Přišel jeden. Kde je zbytek? Kde je zbytek? Kde máme ty politické strany, hnutí? Kde jsou? Kde dělají nějaké akce? Já se pokládám pořád otázky. Nikde nic a nikdo nic nedělá. A já se ptám, opravdu budeme jenom čekat? Čekat, až se to tady úplně sesype? My jsme tam s Vaškem říkali na tom náměstí teďkom v sobotu krásnou věc. Uvědomme si, že pořád stále dlužíme těch 300 tisíc korun. 3 biliony je dluh českého státu. Když to rozpočítáte mezi všechny, je to cca 300 tisíc korun. A ten dluh se navyšuje. A my sedíme na tom gauči a jednoho dne ten dluh ten někdo musí splatit. Já myslím, že je na čase to začít platit a začít řešit, kde ty peníze na to vezmeme. Je na čase. Ale samo se to neudělá. To už jsem taky vysílal. Samo se to neudělá. Takže já vás prosím, přijďte tam všichni. Jo, prosím. Zamyslete se nad tím. Zdali opravdu to stačí sedět na Facebooku, který vám snižuje dosah, kde se ty příspěvky nikam nedostanou. A popřemýšlejte. Popřemýšlejte nad tím, jestli není třeba aspoň ten svátek zvednout ty kotvy a přijít a začít vyjadřovat svůj nesouhlas s tou vládou, to, co se děje teďkom. Popřemýšlejte nad tím. Lidé nejspíš rezignovali. Je to možné. Je to možné, ale jsou tu lidé, kteří něco dělají. Jo, když se podíváme třeba na Fantomase, ten měl pochod Přerovem. Jo, natáčel to tam sice pan Smetana, KTV, live. V pořádku. Je to jejich svobodná volba, je to jejich vůle, ale udělal pochod, něco udělal. A slyšel jsem jeho vyjádření, že ho zase lidi plivali, že prije pro Rajchlovský nebo co. Tu, já se tomu musím smát. Ale on tam řekl Fantomas jednu důležitou věc. Když jste nepřišli,
tak aspoň něco udělejte sami ve svém městě, ve své lokalitě a zvedněte se. Krásně to řekl. Zvedněte se. Jo, my jsme té Ostravě se zvedli a šli jsme uctít ten den 28.11. A jsem rád, že s náma tam bylo cca 50 lidí. Já jsem za to velice rád a vážím si těchto lidí, že opravdu není jim to jedno a ví, proč tam přišli. Nebylo to kvůli mně nebo kvůli Vaškovi. 28.11. Jo, 10. teda, 28.10. Ale teď nás čeká 17.11. Já bych řekl, že to je taky velice důležitý svátek, státní svátek. Den právě boje za svobodu a demokracii. A který jiný den je lepší vyjít do těch ulic než 17.11. a říct, že jsme nespokojeni. My děláme Ostravu, ale nevidím žádné letaky, že by někdo dělal Bruntál, Opavu, Olomouc, Hranice, Český Těšín, Frýdek-Místek, že by se dělalo Brno, Praha, jo, Plzeň. Já to nevidím nikde. Buď mi to uchníká Facebookem, jo, ale nevidím, že by toho 17.11. někdo začínal dělat nějakou akci. A klidně je udělejte, je to v pořádku. Udělejte to u sebe doma, na náměstích u sebe. A jasně v celé zemi ukážeme, že toho už máme plné zuby. Nejenom toho zadlužování, ale celkově to, co se tady děje. Takže budu rád, když to video přesdílíte. Budu rád, když přijdete toho 17.11. My tam budeme mít podpisové akce na ty krajská referenda. Samozřejmě tam můžete přijít se svými různými archy, stánky, různými peticemi, pokud myslíte, že petice vám něco pomůžou, tak klidně je doneste. Jo, my jsme vám názor k peticím řekli, proč si myslíme, že to je zbytečné, ale klidně si je vemte, klidně si tam ukažte. To, že to pořádám já, neznamená, že tam nemůžete přijít. Zvaní jsou úplně všichni. Máme tu jednu regionální takovou televizku, jo, která dává prostor každým, uvidíme, jestli přijde. Zrovna tady toto médium regionální, co tady je v našem Moravskoslezském kraji, pořádá akci 11.11. v Ostravě na Masarykovém náměstí, kdy od 14 hodin tam mají být proslovy politických stran, tudíž nějaké agitace politické. A poté od 16.30 je Lampionový průvod za tradiční rodinu. A my jsme říkali s Vaškem i s dalšíma lidma, jdeme podpořit myšlenku tradiční rodiny. Takže přijďte aj tam do té Ostravy toho 11.11. To, že to pořádá pan Smetana, vůbec nic neznamená. Ta myšlenka je důležitá. Myšlenka podpořit tradiční rodinu. To je důležité. Aby se na nás ten gender tak nehnal. Aby jsme jasně řekli, že nesouhlasíme s genderem. Nesouhlasíme s tím, co pro západní média a mainstream se nám tlačí do hlavy. Je důležité se postavit za základní kámen toho státu. A to je muž, žena a děti. Rodina je základ státu. Ne něco ono, to, tamto, nebo semto, nebo já nevím, jak se tomu říká, těm druhům. 50 druhům, nebo co to má být. Rodina je základ státu. Pokud je v pořádku rodina, i ten stát by měl být v pořádku. A rodinu tvoří muž, žena a děti. To je důležité si uvědomit a důležité zachovat. Proto byť pořada pan Smetana 11.11. Ostravu na Masarykovém náměstí od 14 hodin, kdy tam budou politické agitace, tak já si půjdu poslechnout ty politiky, ale jdu tam za tou myšlenkou tradiční rodiny. Mně je jedno, že to pořada pan Smetana, ale já tam budu. Budete tam vy? A budete vy toho 17.11. bojovat za tu svobodu. Opravdu za tu svobodu budete bojovat. A přijdete ukázat nevůli proti této vládě, to, co se tady děje. Paní Černochová říká, odejdeme z OSN. A tak dále. Já se ptám, na co čekáte? Na co čekáte? Zkuste přemýšlet. Přesdílejte to video. Byť už přestávám věřit tomu i přes sdílení, protože když vidím, že to sdílí 13 lidí, nebo že to sdílí 14 lidí, 15, 20, je mi to nějaké divné a podezřelé. Proč tak málo? Čeho se bojíte?
Mějte se, přemýšlejte, položte si otázky a zapřemýšlejte, jak ten dluh 300 tisíc, který dlužíme každý, včetně našich dětí a našich seniorů, všichni, kteří ho dlužíme, jak ten dluh co nejdříve splatit a kde ty peníze vzít a komu je vzít. Přemýšlejte nad tím, protože je na čase účtování a je na čase začít splácet. A je na čase ty dluhy, kdo je vytvořil, tak je hnat k odpovědnosti. Je ten čas. Tak mějte se.